Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Kickbeats Team Edition. Tato hra je hudební hra a já naprosto zbožňuji hudební hry. Nicméně tato hra není podobná hře Audio Surf nebo něčemu takovému. Ne. Tato hra je spíše podobná hře Guitar Hero. A jak vidíte, zde našeho protagonistu nemá v ruce žádný hudební nástroj. Ano, zde opravdu nebudeme hrát na žádný hudební nástroj, spíše budeme hrát na lebky a končetiny našich nepřátel. Tato hra je totiž bojová hudební hra, což naprosto krásně sedí. Je to boží kombinace a co hra vlastně nabízí, se podíváme později. Máme tady solo play a následně score, což znamená, že u těchto her je naprosto nezbytné score. Když se podíváme tady, první člověk má celkem 110 milionů. Já jsem celkem 940. To znamená, že Stera je někde tady. Já se tady najdu, tady jsem, 41. Už někdo přeběhl, ne! A což znamená, že mám 6 milionů, což je asi tak 1000krát míň. Přesně to není 1000krát, ale je to strašně moc krát méně. Asi si umíte představit, pokud se chcete stát jedničkou v této hře, tak vám to bude trvat opravdu spoustu času, protože já jsem do této hry věnoval opravdu dlouho. Podíváme se na solo play. Samozřejmě, pokud si tuto hru koupíte, doporučuji projít si trénink, protože pokud si neprojdete trénink, absolutně nebudete tušit, která v této hře bije. A nutno uznat, že opravdu se tady bude v této hře být. Nicméně dále tady máme příběh, který je moc hezky zpracovaný, ve hře jsou velice krásné cutscény a celkem vyhratelné postavy. Následuje free play mode, asi tušíte, o co tady půjde. Tady si můžete zahrát jakoukoliv odemčenou hudbu na jakoukoliv obtížnost v jakékoliv aréně. No a následně zajímavá věc Beat Your Music, což znamená, že pokud se vám nelíbí písničky, které jsou přímo ve hře, můžete si vzít svou písničku a vložit si ji přímo do hry. Nicméně samozřejmě není to zrovna ideální, protože tato hra neumí až tak hezky skonvertovat danou hudbu, aby byla ideální na zahrání. Nicméně, pokud si chcete poslechnout svou oblíbenou hudbu zatímco mládíte nespočet nepřátel, myslím, že tohle je ideální volba. No a v poslední řadě tady survival, což znamená, že pokud chcete přežít, jak dlouho chcete přežít, tak můžete. Jde tady o to, ať přežijete samozřejmě co nejvíc, o co jiného by tady šlo. Takže my si dáme příběh a vlastně se podíváme, co tady jde. Jsou tady celkem 4 obtížnosti, a věřte tomu nebo ne, půjdete na normál a běda tomu, který zapne tuto hru a půjde na mástra. To nejde, to jsem zkoušel já, opravdu to nejde. U těchto her totiž musíte správně trefovat do rytmu hudby dané klávesy. U na normálních obtížnostech je to takové trošku ošizené, protože nemáte mačkat všechny, ale máte mačkat jen některé. Což mi osobně dělá celkem problém, protože já jsem zvyklý, že hudbu si opravdu poslechnu a jsem si 100% jistý a vím, co mám dělat. Vím přesně, co mám dělat, protože to slyším. Nicméně u nižších obtížností je to horší, protože nemáte toho mačkat až tolik. Tady je to ale přesný opak, protože tady na má straně odehrajete skoro nic, pokud tu hru nemáte de facto úplně přesně oposlochovanou. Takže začnete na normál. Ti z vás, kteří nezačnou na normál, budou opravdu trpět. My si dáme na hard, protože normál je dle mého už trošku na moje zkušenosti trošičku lehké. Takže se podíváme na normál. Teda spíše na hard, nepodíváme se na normal. A celkem samozřejmě máte tady, nechci říct málo, ale je tady celkem málo písniček. Tohle je všechno, co tady ve hře máte. Je toho samozřejmě, mám za to, že to jsou takové možná dokonce 3 desítky, možná 2 desítky, nepočítal jsem to přesně. Nicméně jsou tady zajímaví artisté, jako třeba Rob Zombie, nebo tady tohle, nechci to číst, protože nevím, jak se to čte. Následně je tady, mám za to, že i Pendulum, Silver, je tady toho opravdu hodně. Takže my se podíváme na 3 písničky, přičemž při první se pokusím jakýmsi způsobem ukázat základy hry, u druhé se podíváme na pokročilou část a u třetí si budete jen a jen poslouchat. Takže jakožto první písnička nám poslouží tato písnička, jak můžete vidět, toto je přesně cutscéna, nebudeme se na ní dívat, protože by nám to tak YouTube maximálně zablokovalo. A toto jste vy, stojíte uprostřed ringu a na vás chodí nepřátelé ze všech možných stran. Ze všech možných stran není až tak správné, protože chodí ze 4 základních stran. Ze zhora, ze spoda, zleva a zprava, což znamená, že pokud na vás přijde nepřítel zleva, zmáčknete klávesu A tím dáte za vyučenou nepříteli, který přišel zleva. Pokud na vás přijde nepřítel ze spoda, zmáčknete klávesu S a jak asi tušíte, pošlete ho zpátky tam, odkud přišel. Celkový koncept hry je naprosto jednoduchý, máte mačka celkem 4 klávesy v daném rytmu, musíte ale poslouchat hudbu. Samozřejmě nemáte jen jednoho nepřátele, máte celkem 3 základní typy nepřátel. Jedni jsou modří, ti jsou základní, ti chodí po jednom, pak jsou červení, ti chodí po dvou a věřte tomu, že chodí i po třech, což bylo velmi bolestivé zjištění. A následně jsou spojenci, pak jsou, nejsou to spojenci, oni jsou, já jim říkám spojenci, protože jsou žlutí a jsou spojení 2. Což znamená, že když přijde první z těchto 2 na vaši klávesu, vy ji máte zmáčknout a držet. A v momentě, kdy přijde druhý, tak ji máte pustit. Nic těžkého, toto jsou základy a podíváme se na to, o čem tady vlastně je řeč. Nutné je opravdu zaposlouchat se do této hudby, protože jinak neuděláte vůbec nic. Já vám většinou poslouchám jen hudbu, protože jinak to neuděláte, jinak to nezvládnete a vaším cílem je opravdu si zaposlouchat a ukázat, že jste tu hudbu pochopili a znáte každé její zákoutí. Jinak toho moc neuděláte. Vizuálně si to samozřejmě můžete všímat, co tady bliká.
ale je nutné spíše si všimat, ze kterých stran nepřátelé přicházejí, abyste jim dali za vyučenou. Ale v jakém rytmu máte mačkat klávesy, to pochopíte až tehdy, když písničku znáte naprosto dokonale. Pode mnou vidíte jakýsi kruh, na kterém jsou nápisy Perfect, Miss, Perfect, Miss. Moc mi to nejde, nebo Good Plus. Samozřejmě toto je hodnocení vaší trefy do této hudby. Což znamená, že já, pokud jsem dal teďka 2B, tak jsem se absolutně nestrefil. A pokud dáte Perfect, tak je to nejlepší. To závisí na hudbě, na stylu hudby. Což je někdy celkem problém, protože někdy ten beat, který vy máte pochodit, není hlavní beat hudby, ale je to beat, který hraje v pozadí nějaké bicí nebo kytara, což někdy dělá trošku problém, ale nicméně dá se na to zvyknout. Pokud si písničku zahrajete podruhé, tak už určitě budete vědět, o co tady vlastně máte, o co tady máte dělat. Pode mnou je samozřejmě také kruh, na které jsou dvě barvy, je to Ying a Yang, červená a bílá. Bílá značí či, já si teďka můžu zapnout, jsem v jakési éterické formě, která dle mého dává menší zranění, mi dává menší zranění a samozřejmě je možné, že dává větší skóre, nicméně neskoumal jsem to až tak perfektně. Důležitou věcí je, že toto máte zapírat, co nejvíc to jde. Vpravo můžete vidět power up, který bliká, právě teď je to shift, takže já si ho zapnu, tím pádem pánové, který mě teďka mlátí, můžou tak maximálně mlátit a nic neudělají, vůbec se mě nedotknou. No a červená část na tom dolním kruhu je, jak asi tušíte, životy, jsou životy. Tak. Tak, teď jsem krásně nechytil ty dva. Bez dva, nevadí, co se dá dělat. Vlevo nahoře můžete vidět své skóre, což znamená, že vaším cílem je nejvíc nahrabat skóre, co to půjde. Nemusíte jakkoliv zmlátit co nejvíc nepřátel, ale máte je zmlátit co nejvíc. Pohyby této postavy jsou totiž absolutně úžasné, koukejte se na něj, dívejte co dělá, on je úplně, to je úplně Bruce Lee, nebo já nevím kdo ještě. Jackie Chan, Bruce Lee a Chuck Norris, kdyby měli dítě, tak by to bylo jedna zrůda, ale taky strašně talentovaný člověk, který by dělal něco takového. Samotný styl hry je spíš takový komiksový, nebo no samozřejmě to rozhodně není reálná záležitost, ale pohyby tohoto, této hlavní postavy jsou absolutně plynulé a strašně mi sedí do celkového zpracování hry. No a samozřejmě ještě poslední věc, kterou jsem zapomněl zmínit, to je vpravo nahoře, je to násobič. Čím více se vám daří, tím více máte násobič a tím více dostáváte bodu. Pokud se vám podaří, aby vás nepřítel netrefil po nějakou dobu, tak získáte obrovské bonusy a nahrávete skóre, o které se vám v prvních momentách hry mohlo jenom zdát. Teď jsem se krásně předřekl, nicméně myslím, že to nějakým způsobem přežiju, protože je nutné soustředit se na tuto hru. Bezva, teď jsem dostal krásnou kopačku do hlavy. Já teďka moc nemám možnost poslouchat tu hudbu, takže opravdu teďka spíš jen poslouchám v pozadí. Já tu písničku naštěstí znám celkem dobře, takže já vím, co mi může nabídnout. Takže to je pro mě velká výhoda. Nicméně, pokud písničku neznáte na první pokus, ji dáte jen na obtížnost hard, na master nebo expert, to nedáte ani za nic. Kdybyste se roztrhali na malinkaté kousíčky a potom se složili zpátky, to opravdu nepůjde. Ne, vám opravdu ne. Nechci říkat, že jste jakkoliv špatní, ale samozřejmě nejde to nikomu, to chce trénink. Tak, já mám u hry odehráno už opravdu dlouho, takže tuším, co na mě hra může přichystat a z začátku mi to nešlo. Ježiši, jak mi to nešlo. Ty a to lítali čudlíky z klávesnice ven. A to jsem klidný člověk. Tak. Tohle je zrovna dost dlouhá písnička. Tady je power up štít, tak já jsem si ho krásně získal. Tak, jak můžete vidět, někteří nepřátelé, já mám za to, že už jsem to možná říkal, zopakuju to ještě jednou, mám za to, že jsem to neříkal. Mají nad sebou takové speciální svítící záležitosti, což je třeba 500, nebo tady můžete vidět ten znak toho Ying a Yangu. Jde o to, že toto je bonus, který musíte získat tak, že zmáčknete dvakrát klávesu toho nepřítele. Což znamená, že pokud já zmáčknu dvakrát klávesu nepřítele, který má nad sebou násobič, tak se mi ta násobič přičte. Dobrá věc je, že většinou tyto násobiče nebo tyto bonusy ladí do hudby, což znamená, že pokud začnete mačkat všechny tyto bonusy, tak uslyšíte tu hudbu tak, jak máte a dokážete ji ovládnout přesně, jak byste měli. Což znamená, že teďka mačkám jen jednu klávesu, což ladí do té hudby krásně. A pak přijdou bonusové. Teďka mám tady životy. A dvakrát. To krásně sedí do té hudby. Já myslím, že to je fakt hezky zpracované. Vy to můžete projet tak, že nebudete mačkat skoro vůbec nic a budete mačkat jen jednu klávesu, nebudete mačkat nic dvakrát. Nicméně, pokud chcete být opravdu dobří, je nutné, abyste ty klávesy mačkali dvakrát. A to vám dá jak body, tak bonusy a všechny možné záležitosti. Vřele doporučuji, abyste začali na nejnižší obtížnosti a cvičili, protože tahle hra si to opravdu zaslouží.
Dle mého je to opravdu velké překvapení, protože já jsem se s touto hrou nesetkal a pokud máte rádi hru Guitar Hero, nebo nemáte rádi hru Guitar Hero, tak toto je přesně to, na co byste se měli soustředit. Je to hra, která si dle mého opravdu zaslouží vaši pozornost. Takže mám nový high score, udělal jsem nový high score. Tady uvidíme krásné statistiky. Dal jsem 3 hvězdy, což je takový krásný průměr. 4 jsem dal nejvíc, 5 jsem nedal nikdy, což myslím, že ani de facto nejde, no nicméně asi jde, že jo, ale tak se mi to moc nedaří. Tady vidíme poražené nepřátele. Celkem jsem prošvinul jednoho žlutého pána, 10 modrých a 2 červené. Nicméně další důležitá věc je, že musíte trefit spoustu perfect hitů a jak můžete vidět, já jsem tady trefil sotva polovinu, něco málo přes půlku, což je nezrovna ideální, proto jsem dostal jen 3 hvězdy. Jdeme tady dál na další písničku, která je taky dle mého moc hezká a tentokrát se budeme soustředit na to, abychom tu hru poslouchali, pochopili a udělali to nejlepší, co můžeme. Tak, je nutné se opravdu soustředit. Tak, tady to krásně třeba jde vidět, že jak musíte mačkat ty klávesy, že u té poslední musíte zmáčknout dvakrát, protože to ladí do té hudby. Někdy se stane, že zmáčknete klávesu dvakrát a ten člověk nad sebou nemá žádný bonus, což se stává více, než jsem ochotný připustit. Nicméně to nevadí. Pokud zvládnete jako já, teďka jsem zvládl sekci, kdy na mě nikdo nezautočil, respektive, že se mě nikdo nedotkl, tak se vám obnoví bonus, nebo respektive ukáže bonus pod vaším skórem, že jste zvládli perfect section, což znamená, že dostanete dle mého nějaký bonus, nebo že dostanete větší násobič, ten dostanete, pokud samozřejmě na vás nikdo nezautočí, protože jinak se resetuje. Takže pokud zvládnete perfect section, máte více bodů, což jen motivuje hráče k tomu, aby se snažili mnohem více. Dobrá věc na této hře je, že ty písničky, které budete jednotlivě hrát, nejsou náhodně generované. Oni jsou stanovené, což znamená, že pokud si zvyknete, že v tomto refrénu je chodí žlutí a červení po dvou a poté přijdou 3 modří a jeden žlutý, tak takhle to je vždycky. Poté de facto můžete hrát tuto písničku i poslepu, což bych chtěl vidět, protože to fakt nejde. Ale technicky za to by to mělo jít, prakticky to nejde. Tak, já se teďka pokusím, aby jsem přišel o co nejméně životu a zároveň je nutné poslouchat hudbu. Což je mnohem těžší, než se může zdát, věřím, že když si na toto video díváte, tak si asi říkáte, že tento komentář za moc nestojí a že de facto tímto komentářem se budou mučit vězňové v různých vězeních. Nicméně opravdu se snažím a je opravdu obtížné zkombinovat kvalitní komentář s hudbou, respektive s hrou, která vyžaduje vaši soustředěnost na hudební stránku. Tak, použijeme bonus, kterým samozřejmě můžeme zabít naše nepřátelé všechny v okolí. A teď jsem si nevšiml, že jde ze spoda. A taky jde ze dvou stran, nevadí. Tak, pojďte pánové. Tak, spojenci. Špatná věc na této hře, ne špatná, to je taková zákeřnost, že zkrátka hra někdy dle refrému, ten taky není nikdy stejný. Trošku změní posloupnost vašich nepřátel, což je opravdu věc, kterou bych já zabíjel, protože jsem zvyklý, že ta hudba hraje takhle a nejenom se tam změní třeba jedna nota, to znamená, že přijde z jiné strany a mě to maximálně rozhodí celý můj styl hratelnosti a pak třeba 4x dostanu přes držku od nepřátelů, protože přece jen já jsem zvyklý, že ta hudba je takhle a ne, že je takhle. Než se dostanu zpátky do rytmu, tak to nějakou tu chvilku trvá. A jak říkám, já opravdu si spíše soustředím na tu hudbu, než na to, že tady to svítí, tady to bliká, z této strany někdo jde. Protože dle mého to ani nejde tak moc dobře hrát, abyste se dívali na celou hru a podle toho to udělali. Vaším cílem je soustředit se spíš na tu hudbu. Což je podnět, pokud nemáte hudební sluch, tak toto je hra, kterou byste si definitivně měli sehnat. A pokud máte hudební sluch, tak toto je hra opravdu, kterou byste si měli sehnat. Tak jsem to vyřešil krásným boostem, zapneme si i další boost. Pomaličku nám začínají řídnout nepřátelé v pozadí, což znamená, že písnička se chytí ke konci, což je moc dobře, protože tahle písnička je obtížná, relativně. Tak, krásně jsme to zvládli. No, já myslím, že jsme ukázali krásné základy a nyní si ukážeme, jak to vlastně má vypadat. Já u další písničky vypnu své zvuky, což znamená, že do této písničky nebudu mluvit, ať vidíte, jak krásně to jde udělat. Nechci říct, že mi to jakkoliv půjde, ale ta hudba, která následuje, je jedna z mých nejoblíbenějších. Je to opravdu má oblíbená písnička, ne díky čemukoliv, ale této hře.
tuto písničku, myslím, mám nejradši z celé této hry. Takže teďka vypínám svůj mikrofon, ať si můžete krásně užít to, jak to vypadá. Hlavně se zaposlouchejte, ať vidíte, respektive slyšíte, jak krásně to jde kombinovat s tou hudbou. Což znamená, že pokud přijde nepřítel zleva, asi tušíte, že začne něco vlevo hrát. Já vám tady tímto mnohokrát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tato video líbilo. Pokud ano, určitě dejte videu palec nahoru, abych sem viděl, že o tyto jednohubky máte dále zájem. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa.